EFT terapie je zkratka anglických slov Emotion Freedom Technique, což se do češtiny dá přeložit jako technika emoční svobody a vlastně řeší emoce. Emoce řeší ty negativní, které vlastně člověku nejvíc škodí a nejvíc mu ubližujou, jako jsou strach, vztek, lítost, odpor, odevzdání. Tato terapie umí pomoct všem lidem, kteří se necítí ve svém životě dobře, nebo spíš fakt se cítí špatně. Mají pocit, že by něco měli změnit, ale nedokážou to sami. Jo, tato terapie právě dokáže lidem jednak otevřít a ukázat, kde je problém, a dokáže jim ho vyřešit. To znamená, nemůžu tady říct, jako jestli se hodí pro děti nebo pro dospělí, pro ženy, pro muže. V podstatě je to terapie pro každého, kdo se cítí špatně a hlavně, kdo je ochoten tu svoji situaci změnit.